Moravská Ostrava, Plynárny. Příští zastávka, Důl Jindřich. Důl Jindřich. Příští zastávka, Stodolní. Stodolní. Příští zastávka, Elektra. Elektra. Příští zastávka, Karolina. Karolina. Příští zastávka, Náměstí Republiky. Příští zastávka, Náměstí Republiky, přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, Náměstí Republiky, change for regional and long distance connections. Náměstí Republiky,
zastávka Don Bosco. Don Bosco. Příští zastávka Dolní Vítkovice. Next stop, Lower Vítkovice, Industrial Heritage Site, Cultural Complex and Visitor Attraction. Dolní Vítkovice. Příští zastávka Český dům. Český dům. Příští zastávka Důl Jeremenko. Důl Jeremenko. Příští zastávka Kolonie Jeremenko. Kolonie Jeremenko. Příští zastávka Nádraží Vítkovice.
Příští zastávka nádraží Vítkovice. Přestup na regionální spoje. Next stop. Ostrava Vítkovice train station. Change for regional connections. Nádraží Vítkovice. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.